Skvěle, že čau, já se tam mluví Jovra a dneska tady máme reakce na Perza a ne, hodovej track s názvem Proč máme tu zlost? Video to před hodinou, no mě před hodinou pro vás den zpátky. Track, který bude něco jiného než cokoliv, co doteď vydal, asi bude to asi něco podle mě, posuzuju, že to bude něco podobného jako Vítej dnešní době. Ale nechci jakoby odhadovat, že to třeba pravda nebude. Každopádně, já jsem slyšel už leak, asi dokonce je řekl, díky Parzové, což mu je tak mega děkuju. Díky kámo a já si to tady najít. Kanál Perzo nahrál video Perzo proč máme tu zlost. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to, já se zase stěším trochu. Kurva, stěším trochu. Oh shit, počkej, tady se bude asi trochu možná líp, tak každopádně jsem na popisek jsem zpět dlouho jsem přemýšlel, jestli tenhle track vydám v tuhle dobu, jelikož je nahrán začátkem léta. Tenhle track je významem toho, jak dnešní sociální sítě jak dnešní sociální sítě a lidé obecně fungují, jsou toxičtí vůči lidem, co nejsou bez chyby nebo mají postižení a ztrácí respekt. Pokud se ti track bude líbit, nezapomeň dát like, objektivní komentář a sdílení. Album je skoro za dveřmi. Yes. Tenhle měsíc by ho měl vydat. Mega se na album těším. A snad to stihneš ještě před Vánocema, Perso. Text by Perso, jako vždycky. Mix a master. Kane. Beat. Lexnour. Lexnour. Nevím, jestli to čtu dobře. IG Perso. CZ. Jasný. Spolupráce pod... Jo. Jo, dobrý, dobrý. Na to Patrik. Perzo. Dívám, je to dobrý. Jasně. Tak jo, já už nějak dál nebudu zdržovat. Každopádně hnedka z začátku jsem tam viděl toho týka, toho, jak to se jmenoval, Žumpa, myslím, ten kokot, který tam mláčil tu holku svojí, nechci být jako toxic, nebo prostě nebo tak, ale tohle jinak říct než to. Každopádně já to už nějak dál nebudu zdržovat a jdem na to. Že tento obsah není možný. Čemu se tak divíš, milují drama jako cení zlata, ať už seš na mrtky nebo bezvědomí na ulici. Čísla jsou příčiny člověka, dovede za hranici, za nedlouho už jen hra, kdo první sejme konkurenci. Vítej na síti TikToku, každý dítě je tu, točí videa a mladí člověka plná porce smajlíků. Holka zbytá do půl těla, víc lajků, větší sranda, že je to mrzí, nebo zprávy, jak si za to může sama. To doba hází nám lidi do vrata, kam se ztrácí úcta, nimi zvýší čísla, asi NPCčka. Holky, co je s vámi, rozprodáváte se na kusy, OnlyFans je jediný, co vám vždy naplní peněženky. Dnes je všechno možný, sítě plný nenávisti, holka při těle tancuje a že marně hledá svého prince. Co je tohle za bečku, ona se spouka obludu, čtu komentáře, žádný kluk od tebe kolo neopře. Jakoby tady se docela smutná hra do toho, jak ty někdo, nevím, všechny lidi na sítích, na IG,
na Twitteru, na Twitchi a tak, jak to funguje, jak fungujou, ale tohle kritérium a to toho, že občas ti nějaký lidi takhle fungují na sítích a přitom jsou v reálu, no, skurvený NPC, který prostě, vole, když potkáš, tak dneska, vole, se ti bojej a jakoby mají to jako v reálu tak strašně nízko jenom kvůli tomu, že nejsou prostě na sítích, že nejsou online, ale to je asi tak nějak skoro u každýho, že funguje na sítích, nebo ne skoro u každýho, ale u většiny takový tak NPCček, vole, když to tak řeknu. Žádný kluk od tebe kolo neopře. Ona ale větší, proč máš důvody ničit? Asi chápu, urážky a pomluvy jsou aktuálně. Cítím, nepomůže voda ani terapie psychologa. Seber odvahu, ukážem nový způsob sebe. Proč máme tu zlost, proč musíme páchat to zlo? Proč se smějem lidem, co zkouší zpívat ten český hip-hop? Naše poslání je hlavní důvod, nesoudit lidi podle známek. Kdo tu mluví o známkách, když lidi soudí všichni? Sorry, že to zastavuji zase před refrénem, ale mě se mega líbilo v té tří části, jak tam bylo takový, jak tam prezal takový toho, já to se nedám, jo, ale jak to bylo někde tady. Člověka plná porce smajlíků, holka zbytá do půděla, víc lajků, větší sranda, že je to mrzí, nebo zprávy, jak si za to může sama skurvená, to doba hází nám lidi do balta, kam se ztrácí úcta, nimi zvýší čísla, asi NPCčka, holky, co je s vámi, rozprodáváte se na kusy, OnlyFans je jediný, co vám vždy naplní peněženky, proč musíme hledat odpovědi, kdo je v habitě a musíme ukázat prstem, kdo si tě vzal do hůbe. Všechno špínu stříc jeho minulosti. Už nahrávám video, ať se jde zasporovat proti váši. Tohle je ten problém dnešní skurvené. To době každý náctiletý vyzývá někoho, kdo touží po slávě. Žádný modro a nepíč ku spěchu limit. Když na účtě security z jejich hlašek na kamery smějí. Proč máme tu zlost, proč musíme páchat to zlo? Proč se smějem lidem, co zkouší zpívat ten český hip-hop? Naše poslání je hlavní důvod nesoudit. Člověka plná porce smajlíků, holka zbytá do půl těla, víc lajků, větší sranda, že je to mrzí, nebo zprávy, jak si za to může sám. Skurvená to doba hází nám lidi do plata, kam se ztrácí úcta, nimi zvýší čísla, asi NPCčka. Holky, co je s vámi, rozprodáváte se na kusy, OnlyFans je jediný, co vám vždy naplní peněženky. Kámo. Jakoby, tady jsem track byl kurva hodně pravdivý. A být na konci, kam se mám vlak toho, jak tam byl na konci, si to najdu, teď čas prostě. Já jsem se mega lek třeba. Každopádně, jo, tady ten track ukazuje to, jak někteří lidi působí na sítích. A ty vole, je to, jste, je to hodně něco jiného, personě opravdu, je to něco o dost jiného, než cokoliv, co doteď vydal. Tak mi to trochu připomíná Vítej v dnešní době, ale ne, tak, já nechci říkat, že Vítej v dnešní době byla nějak, že ten track byl nějak jako pozitivní, to ne, ale je to, tady jste víc krutý, víc drsný, než víte v dnešní době, ale ty vole, je to pravdivý, je to pravdivý track, to je asi všechno, co bych k tomu mohl říct. K tady tomu asi nevím, co bych dal za hodnocení, protože ty vole, je to pravdivý a je to reálný. Já nevím, co bych k tomu řekl, ty vole.
To by mě hodně dostalo teda, ty vole. Já nevím, měl bych tomu asi takových 8,5 bodů z 10. Možná i 9 z 10. Mně se to fakt jako líbí, ukazuje to i ty sociální sítě jakoby z toho pohledu, že co tam nějaký lidi postujou, co tam nějaký lidi dávají prostě ať už na TikTok, nebo na Twitch, nebo obecně prostě na internet. A hodně lidem to občas, nějakým lidem to prostě může otevřít oči. Tak jo, to je asi k tady svému videu všechno. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, ode mnou můžete dát odběr. Perzo, ty mi napiš nějaký komentář zase, jako vždycky. Víceméně skoro jako vždycky. A čau.